Jejich revírem je kostičkárna. Jejich tempo je pomalé. Pro mě je finále splněnej sen. Pro mě je to skvělý. A mě se sranete, podle mě. Před vámi je nejnáročnější výzva celé soutěže. Psychologická válka začíná. Prostě chceme vyhrát. Finálová bitka se začíná. Očekáváme výkon hodný šampion. Kto sa stane historicky prvým víťazom? Pálí mě v ruce už. Jdem na to. Lego Masters už teraz na Vojo a v nedeľu o 11:20 na Markíze.